Ahoj, tady je Megagrigi ze svého, nechci říct let's play, protože let's play budu ještě dělat, ale teďka jsem si vytvořil takový svět, na tom světě hraju asi 2 roky už, mám takový základný, ty vám ukážu až někdy jindy. Tak, teďka jsem vám chtěl ukázat tohle, trošku jsem si vzal pár kvelíků, ale ty tu bohužel nemůžete vidět, tady můžete vidět zlato, diamanty, železo a takové věci prostě. Ale bohužel ty kbelíky vám asi neukážu, protože padly, když jsem dělal to, jak kdyby to lávové jezero. No samozřejmě jsem to dělal TNT, výbušninou TNT. Hele, jeskyně. Výbušninou TNT, takže tady to udělal velký příkop. No, tak to bylo jenom taková asi rychlovka to byla, ale chtěl jsem vám to prostě ukázat, jak jsem tady to dělal. Takže jsem vzal kbelíky, nebo spíš TNT výbušninu. Za prvé jsem to tady nalil, všechny kbelíky, co jsem měl, tak jsem to tady vylil. Vidíte, že jsou tam i uhlíky a takový. A tady jsem potom vylil vodu, kdyby náhodou jsem chytl, tak je voda první pomoci, že, říká se, takže tady je takový jezero, vodový, lávový, všelijaký. Zrovna máte západ slunce, takže počkáme na noc, ať se to tady krásně za oranžový. Tak, vidíte, že jsem si tu lávu udělal skoro všude. A i tady je, tady bych, já nemám vlastně krumpáče, protože ty taky padly, když jsem tu lávu sbíral. No vlastně všechno padlo. Já si jenom vypnu zvířata. Tak, krásně září láva. Chcete ukázat, jak to vypadá, když chcípnete v lávě? Tak teď je to v pohodě, ale musím to dělat tak. Hned vám to ukážu, jak to vypadá, když chcípnete v lávě, akorát asi tak nějak, vidíte, op. A jsem v prdeli. Úplně v zadku. Chcípl jsem úplně, ale úplně bez věcí, počkejte, no vidíte, jsem úplně bez věcí, nemám ani nic, ale tady je ta láva, takže dívej, já tam dojdu na to místo, kde ta láva je, já nic nevidím, no dobrý, vy asi nic nevidíte, ale teďka to bude lepší, protože jdeme k lávě a láva samozřejmě svítí. Když se samozřejmě steče láva s vodou, tak vytvoří takovou zvláštní slitinu, nevím, jak se to jmenuje, nevím, jak se tomu nadává, ale to je celkem jedno. To si pak můžete vytvořit. Nesmíte vodu nalít do lávy, ale musíte, aby se sami stekli a vytvoří vám to, já vám to ukážu, já to tady někde mám. Někde to tady mám, tady je stromek, co jsem tady zasadil, co tady dělá. Vidíte? No, tak. Teďka no ještě, že mi diamanty zůstaly aspoň. Jo, železo. Ale teďka se s tady zase nedostanu. Rychle do vody, rychle do vody. Rychle do vody. Rychle do vody. Ty vole, toho jsem si nevšiml. Vidíte? No, tak teď jsem ztratil úplně všechny věci. Tak, to by bylo asi tak všechno. Přemýšlím, že udělám let's play, ale samozřejmě na novém světě. Takže čus, mějte zdar, adieu.